Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem je senátor Jaroslav Doubrava, kterého už z našich pořadů velmi dobře znáte. Pane senátore, přeji vám dobrý večer. Já přeji dobrý večer vám i posluchačům a nejenom dobrý večer, ale i dobrý i zbytek roku ve zdraví a pohodě. Ano, ano. Teď jsme ho nedávno začali. Pane senátore, ve svých knížkách, které jste mi povolil tady číst, tak jste se zabýval velice sofistikovaně a fundovaně mezinárodní situací. To znamená, že se velice dobře orientujete a já jsem z vás hodně čerpal z vašich myšlenek při dalších pořadech v té mezinárodní situaci. Teď se stalo ale něco, aspoň z mého hlediska, a zajímal by mě váš názor, co zcela popřelo už aspoň jakýkoliv náznak demokratického přístupu Spojených států k řešení problému. Protože zabití muže číslo 2 Iránu, Kásima Sulejmányho, který jel navíc na bagdádském letišti v Iráku, když se tam v podstatě dělá konference o bezpečnosti a míru v této oblasti, tak se nedá nazvat ničím jiným než vraždou. A mě by zajímal váš názor, jak vy to vidíte a jak cítíte, co by se tam mohlo z toho vyvinout. Protože ta hrozba té velké globální války se opět přiblížila a já z toho mám hruzu. No, to nejste sám. Víte, pane redaktore, vy se mýlíte, protože pokládat rovnítko mezi demokracií a Ameriku Spojené státy, to prostě nejde. Tohle ukázka, o které jste mluvil, to je ukázka prostě bezprecedentní porušení mezinárodního práva. Je to ukázka, já jsem napsal i na Facebooku a na Parlamentních listech, jsem napsal, že je to přímo ukázková nebo ukázka terorismu, národního terorismu, jak z učebnice vystřižený. Protože jestliže jeden stát na území jiného státu zavraždí, a tomu se nedá říct jinak, než že zavraždí člena nebo občana třetího státu, to prostě hlava nebere a s demokracií to opravdu nemá nic společného. Ale nejenom to, vemte si, že irácký parlament schválil usnesení, aby vláda okamžitě jednala o odchodu cizích vojsk z Iráku. A Trump řekne, že pokud by k tomuhle byli donuceni, že uvalí na Irák takové sankce, jaké prostě nemůže přežít. Tak vemte si to, že Američani zavraždí teda jaksi pravoplatného představitele Iráku. Zavraždí, rozmátí celou zemi, vykrade kulturní dědictví, to se přece taky ví. A dneska budou takovýmhle způsobem vyhrožovat prostě legitimní vládě Iráku. Já si myslím, že Irák je jaksi stát samosprávný a že by měl mít právo rozhodnout o tom, jestli chce nebo nechce mít na svém území takovýhle vrahouny, jako jsou zrovna ty Američané. Ale ono, vemte si, že Američani kam přijdou, tak tam rozsévají smrt a zkázu, vyvolají občanské války, to je Irák, to je Libie a to je vlastně i Sýrie a další. Prostě teď dlouho už se o to snaží v Iránu, jo, takže to je opravdu ukázka terorismu par excellence. A navíc prezident Trump, k němu se ještě dostanu později, prohlásil, že pokud si Irán dovolí jakékoliv odvetné opatření, tak již má vytipovaných 52 cílů, včetně kulturních památek Iránu, na které pošle ty své rakety.
jestli se dobře pamatuju, tak třeba takový rilský monastýr si za druhé světové války nedovolil bombardovat ani Hitler. Ano, no takhle, pane redaktore, Jarek Nohavica by to zaspíval tak, že Trumpa bobky uprdele. Cituju, co stavuje jeho nádhernou písničku, já si myslím, že je to pravda. Právě proto, že takovýmhle způsobem se snaží zastrašit legitimní představitele státu a vlastně stát, kde oni sami nemají co dělat, absolutně ne. Navíc irácký parlament je vyzval k odchodu. Velitel amerických vojsk napsal dopis, že to chápe a teď... Oni ho popírají, ano. Ale co říkáte tomu, že Trump ještě řekl, že když budou muset odejít, tak si nechají od Iráku zaplatit šílené peníze za tu největší vojenskou základnu, která na Středním východě je a kterou vybudovali Američani. Tak to už nemá opravdu, to je to samé, jako kdyby si Adolf Hitler chtěl nechat zaplatit od Poláků, okupovaných Poláků, že tam postavil Osvětčím a Březinku. To je naprosto totéž, ne? No, já pokud jako bych nechtěl debatit o vztahu Poláků a na to mě třeba strašně nadzvedlo usnesení Evropského parlamentu o tom, že válku zahájil s Němcem i Rus. Ano. Sovětský svaz přitom daleko před oficiálním zahájením války se vrhli Poláci na naše území. Ano, přesně tak. A po dohodě s Hitlerem utrhli celý ten náš hořejšek a vlastně byli to oni první, kdo s Hitlerem uzavřeli pakt a tak dále a tak dále. Takže to je trošku složitější. Nebo složitější. To je něco, o čem se nechce mluvit. Jo, zatím. Ale věřme tomu, že se o tom jednou začne mluvit taky. Ale že se vrátím k tomu, to jsem vlastně řekl, že to je něco neslýchaného, že prostě Trump začne vyhrožovat tímhle způsobem nejenom teda bombardováním těch 52 cílů, ale právě tím vlastně v podstatě hospodářskou likvidací Iráku. Ano. Pane senátore, ještě jedna věc. Když bylo před volbami, tedy posledními před volbami prezidenta Spojených států, tak Donald Trump prohlašoval, že pokud se stane prezidentem, tak za jeho vlády nevypukne žádná větší válka. V podstatě všechny války, kterých se Američané zúčastňují, tak byly zahájeny ještě za Obamy. Ten zahájil 7 těch válek. Ale teď ve volebním roce udělá takovouhle věc. Já jsem to včera nazval v rádiu tady, že střelil kozla. Protože já nevím, jak se na tohle to bude dívat americký národ, protože od toho zavraždění Sulejmaného, a to jsem se taky dočetl na těch amerických webech, byl největší zájem amerických uživatelů internetu, kteří vyhledávali web třetí světová válka. Jo, jak vznikne a tak dále. Tak jak to vidíte vy? Máte taky obavy, že by se z toho mohlo něco vyvinout, vzhledem k tomu, že Irán má vojenskou smlouvu s Čínou? Samozřejmě, že z toho každý normální člověk obavy mít musí. To víte, já jsem i do toho včerejšího mého povídání napsal, že vlastně Trump se zařadil mezi ty americké prezidenty, kteří by měli být postaveni před Mezinárodní soud v Hágu a být souzeny pro všechny ty zločiny, které napáchali. Trump se přes ty své předvolební sliby v podstatě asi nemohl ani, byť třeba ta jeho vůle byla sebelepší, ale prostě on se musel podřídit zřejmě těm, kteří ho do tohohleho postu prezidenta Spojených států posadili a kteří tahají za ty nitky, kterými ho
kočírují tam, kam ho chtějí mít, protože ten vojensko-průmyslový potenciál je tam obrovský a samozřejmě, že oni ho se snaží vyrábět další a další zbraně a nevědí, co s těmi už vyrobenými, no tak ho přistupují k takovýmhle zvěrstvům, jakým je i třeba tohle zazapneždění Sulejmány. A já teďka zatím, já jsem sledoval taky vyjádření k tomuto problému jak Vladimíra Putina, tak čínského Xi Jinpinga a oba dva se v podstatě chovali velice zdrženlivě. Jediný, já s váma naprosto souhlasím, že by Donald Trump měl být postaven před mezinárodní soud, ale nejenom za tento čin, ale řadu dalších. Ale co mě zaráží, pane senátore, on, jak jsem se dočetl, tak on ten rozkaz k tomu zavraždění toho Sulejmáního vydal, aniž by měl o tom informoval kongres a aniž by měl souhlas kongresu. Proč no, to je to horší. On právě. Oni dokonce i zástupně v OSN prohlásila, že je to v podstatě akt zvůle, že to nemá protiprávní akt, že to s právem nemá nic společného. Nemá to, víte, že ne. Ale ještě, pane senátore, Donald Trump už delší dobu čelí snaze o odvolání. On tam je od prvního dne zvolení, tak je tam tím Deep State, je tam neoblíbený. Já jsem si byl rád, že nebyla zvolena tehdy Hillary Clintonová, protože to už bychom byli asi ve válce s Ruskem. Horší, ano. Ale on čelí tomu impeachmentu a nedal tímto krokem, to znamená vydat příkaz k vraždě toho Sulejmáního, notabene na cizím území, na území, které de facto okupuje armáda Spojených států, nedal on do ruky těm snahám o toho odvolání veliký trumf? Já si myslím, že ne, pane redaktore, protože vemte si, že Amerika to je někdo, kdo vyvraždí původní obyvatelstva a do dneška se tím chlubí ve svých filmech. A já si myslím, že celý ten impeachment jejich je v podstatě tak přiblblá hra, jako byla tady těch našich hlupáků, kteří tohleto rozehrávali proti našemu prezidentovi. Takže já samozřejmě, že tam najdou se lidé, kteří budou proti tomu, ale já si myslím, že on si zkalkuloval prostě to, že budou lidi víc mu tleskat za ukázku, že my jsme silná Amerika a s námi si hrát nikdo nebude. Ano, on tam právě to odůvodňoval tím útokem předešlým na to velvyslanectví a říkal, že musí potrestat každého, kdo zabíjí občany Spojených států kdekoliv na světě, ale pokud se pamatují, tak on tvrdil, že za vším stál ten Sulejmání, který byl šéfem tajných služeb. Ale zeptám se vás jinak. Já jsem tam v tom, já už jsem asi nějaký paranoidní, ale já jsem v celém tom případě viděl dlouhé prsty Mosadu, protože je známo dlouhá léta, že Irán je největším trnem v patě Izraeli. Právě Izrael dokonce tam už provokoval, že zase střílel na jejich území, na jednotky, iránské jednotky, které byly na pozvání irácké vlády v Iráku proti Dájíš. Tak nemyslíte si taky, že v tom má prsty Mosad? Ale samozřejmě, že to tuhle domněnku vyvolává, to mohou být ty šňůrky, za které tahají na tom a kterým jaksi kormidlujou Trumpa k těm jeho přiblblým, že to tak musím říct, prostě akcím. A on asi nemá, buď si to nedokáže spočítat, nedokáže si to přečíst, prostě kdo to je, co to je a proč to dělá.
a prostě poslouchá, jak má, protože co se budeme povídat, tady ta lobby je velmi silná. My jsme se taky dozvěděli, že na tom vzpomínkovém takovém akci v Teheránu, tak tam vyšli do ulic 100 000 lidí. Tam bylo opravdu... O milionu mluví, ano. Milionu, no. Ano. A teď si představte, co říkáte na to, že já jsem četl na Bakalově serveru, kde tam jakýsi náš pisálek napsal, že Iránci byli režimem donuceni jít na to náměstí. Umíte si představit, že by tam donutili jít 1 000 000 lidí, takže se jich tam, já nevím, na 50 ušlapalo? Ale to je taková blbost, že nemá cenu se o tom bavit. To prosím, je na aktuálně.cz napsáno článek. Já vím, no, proto říkám, že prostě to je totální zhovadilost. To máte stejně tak jako Asada, nám líče jako člověka, který div nepoliká malý děti a podobně. A přitom si vemte tu spoustu těch fotografií a záznamů, kdy on je mezi lidma bez jakýkoliv ochranky, ano. A prostě diskutuje s lidmi v ulicích a diskutuje s lidmi prostě na stadionech a kdekoliv se s nima říká, kdokoliv k němu může přijít bez nějakých na to. A vedle toho si vemte, že tisková konference prezidenta Spojených států a je za neprůstřelným sklem, aby se tak jako... Ano, viděl jsem to video. Tak to jsou takový prostě dokonce bych to i nazval ubohost těch novinářů a ubohostí těch, kteří ty sdělovací prostředky dělají, protože takovýmhle způsobem z nás dělat hlupáky, to snad můžou jedině hlupáci, kteří si za to opravdu myslí, že na takovýhle řeči skočíme. Jo. No tak... A on u něj je to asi to též. Ono samozřejmě po ní cílej na ty lidi, kteří, především starší lidi, kteří nepoužívají internet a jsou řekl bych, anebo takhle přečtou si to na tom internetu, ale nedokážou vyhledávat si další informace z druhé strany. Dát si dohromady jedna a jedna, přesně tak. A já jsem se taky chtěl zeptat v této souvislosti, jak vy vidíte úroveň české žurnalistiky, tedy toho hlavního proudu, toho mainstreamu? Já sleduju, pane senátore, že to je rok od roku ubožejší, horší a Goebbelsovštější. Ano, když Hospodin spatřil stav služebníků svých v tomto domě, odvrátil se a hořce zaplakal. Ano. Takže to je, víte, to nejhorší na tom je, že to už snad nejsou ani lidi, kteří by vystudovali žurnalistiku, lidé, kteří snad ani neznají nějaký kodex, prostě dokonce ani kodex slušného chování a podobně, že jo. Takže já si myslím, že takový ten kodex novináře by měl každý novinář znát a ctít. A oni snad už ani nevědí, že něco takového existuje. Nevědí. Tady už opravdu to dopadlo tak, že oni už ani nepředstírají nějakou známku demokracie. Mimochodem, zeptám se vás na takový známý a okřídlený výrok Josefa Vissarionoviče Stalina během druhé světové války. Měl diskuzi v tom červeném telefonu s prezidentem Rooseveltem a řešili tam nějaký problém a Stalin se ho měl údajně zeptat. Já jsem se domníval, že demokracie je vláda lidu. A pak napsal, ale prezident Roosevelt mě poučil, že demokracie je vláda amerického lidu. A oni se podle toho tak chovají, ne? Ano, přesně tak. No. Takže ty vlivy já myslím, že můžu říct Amerikánů, že ten prostě už tak očividný a do očí bíjící, že to nejsou jenom naši, to podle nich vlastně dneska snad poskakuje i Brusel a podobně. Ano. A to je ta cesta do záhuby. Další věc, co se týče toho našeho tisku, než přejdeme k další otázce,
Co říkáte, pane senátore, na to, že zatímco se světový tisk zabývá touto neblahou událostí na hlavních stránkách, v německé televizi o tom bylo už několik celovečerních pořadů nebo hlavní vysílacím čase pořady. Jak je to možné, že tady u nás se to přešlo jenom konstatováním, že byl ten a ten den zabit ten a ten a že tam zažvalo ještě, nebo zemřelo při tom incidentu u celá 25 lidí, celá řada iráckých nevinných lidí. A nic se neděje? No, samozřejmě, že se nic neděje, protože asi jim není dovoleno o tom nějak povídat další věci. Víte, ale zajímavý, že o tom nepíší, protože když se bavíte s novinářemi, tak oni říkají, no nás kladný příklady nezajímají, my potřebujeme záporný a čím krvavější, tím je to lepší. Jo. No a 25... Ale to je celku logický zase, to je ten, já nevím, jestli můžu použít výraz vlez do prdelismus, protože lepší a příhodnější není těm Amerikánům, protože přece takováhle věc, kterou udělali Američani, nemůže být kritizována v našich sdělovacích prostředcích, aby se na nás ten strejda sám sakra rozlobil a mohl by nám nepříjemný život, a to přece nechceme, že jo. No a ale to jsme zase u ty novinářské etiky. Přesně, a u té úrovně té novinářské práce. Já jsem, abych se vám přiznal, tak já jsem taky zabrousil dneska odpoledne na polské weby, a oficiální polské weby, a staral nebo zajímal jsem se, jak se o tom píše v Polsku, a tam se o tom taky nějak, píše se tam víc než u nás, ale taky nějak neodsuzujícím způsobem. No asi proto, že tam Američani stavějí tu velikou základnu, že jo? Staví základnu a tam jejich rakety a jejich na tom je to lumpárna, ale já si myslím, že to bude ten důvod, proč ani Poláci se jaksi nedokáží proti tomu ozvat. Teď se vás zeptám úplně na takovou jednu. Vy jste pamětník jako já, takže pane senátore, kdysi tady byl jeden malý z pokojů a on potřeboval najít false flag, se tomu dneska říká, útok pod falešnou vlajkou na Polsko. A zinscenoval přepadení vysílače v Gliwicy. Ano. Pozval si tam všechny zahraniční novináře, byli tam tenkrát Angličani, Francouzi. Nepřipadá vám, že ta vražda generála Sulejmaního byla něco podobného, zinscenovaného jenom kvůli tomu, aby se údajně pomstil terorista číslo 1, jak vykřikoval Trump, který má na svědomí řadu amerických životů. Nepřipadá vám to tato podobnost čistě náhodná? No tak no samozřejmě, že mi to tak připadá na tom, nicméně a myslím že Trump má v současné době, nebo ty američtí prezidenti mají na svědomí podstatně víc životů, než zrovna měl Sulejmán. To je celkem jasný, ano. Asi těžko někdo vyvrátí. To je věc, která... Víte, nejhorší na tom je, že prostě tady není síla, která by řekla těm Američanům, tak už dost. No, na tom. Udělali to Rusové teda v Sýrii ač ateista, tak řeknu zaplať pámu za to. Já si vzpomínám na rozhovor se syrskou delegací při jedné setkání mezi parlamentní unii, kdy jsem se jich právě ptal na to, co říkají tomu, že tam vlítli ruští vojáci, ruská armáda. A oni říkali, jim do smrti za to musíme děkovat, měli tam být už dávno, protože teď se konečně začne něco dít, teď to konečně půjde ke konci, a měli pravdu. No, ano, měli pravdu, protože ale na druhou stranu ruská armáda tam byla oficiálně na pozvání prezidenta Asáda. To samozřejmě. Že to bylo legálně.
Na rozdíl od Američanů, protože Američanů, ano. Assad je několikrát vyzýval, že je tam nikdo nezval a oni tam stejně byli. A já se zeptám... To máte stejně tak, jako ta situace dneska v Iránu. Ano. Iránský parlament řekne, nechceme vás tady a a Trump řekne, do toho mi kecat nebudete, já tady prostě budu, dokud budu chtít. Ano, to irácký parlament, to řekano. Irácký parlament, ano. Já jsem se chtěl ještě zeptat na jednu takovou věc, co se týče této. Vy jste říkal, že se divíte, že ten svět Američanům řekne konečně dost. Já se to divím taky, ale víte, co jsem, to je taková moje myšlenka. A zeptám se vás jako politika zkušeného. Američani si dovolují harašit zbraněmi, nutit třeba členské státy Evropské unie nebo členské státy NATO, aby Američanům do rozpočtu platili, teda a z rozpočtu za americké zbraně platili 2% HDP, vyhrožují válkou, protože si jsou moc dobře vědomí, že žádné státy nepoužijí jaderné zbraně, protože by jaderný konflikt byl poslední konfliktem, že jo, na této zemi, to si nebudeme zastírat. Jakým způsobem teda jinak by ty státy mohly ty Američany zastavit, když ne silou a hrozbou války? No, především by měli říct prostě, že ti kašleme na takovýhle šílený zbrojení, nech si svoje zbraně, protože my o ně zájem nemáme. Oni to přece podmiňují i tím, že budou nakupovat právě americký zbraně. No jistě. Takže je to kšeft a Amerikáni prostě vědí, že víte, já nejsem zastáncem Evropské unie. Já to taky už, vůbec ne, naopak. To už jsem řekl několikrát, ale faktem je, že hospodářsky to zatím funguje, zatím. No. Amerikáni od té doby, co už nemůžou vycucávat ty africké státy a prostě ty státy, odkud si vlastně beztrestně a vlastně za nic tahali nerostného bohatství do svého průmyslu, teď už to dělat nemůžou a jejich průmysl se dostává do problémů. A teď se tady objeví fenomén Evropské unie, a oni velmi dobře vědí, že je to takový potenciál, že mu stačit nemohou, když ne teď, tak krátce za krátkou dobu mu stačit nebudou. No tak prostě dělají všechno možné, jak je donutit i hospodářský prostě k tomu. Podívejte se ty sankce a podobně na tom, podívejte se teď jsem ho spolknul na to a další prostě co se děje. Takže ono jim v podstatě nic jiného nezbývá, ale proč si to nechce vedení Evropské unie a potažmo i na ta, jak si uvědomit. Když se podívejte na to množství těch amerických základen, který dělají teďka tu Polskou další, vlastně kterými obkličujou tu Ruskou federaci. A nedělejme si iluze o tom, že pokud by mělo dojít k válečnému konfliktu, že by se to obešlo bez jaderných zbraní. To myslím, že je jaksi naivní představa. Ano. Ale stejně tak naivní představa je těch Američanů, jestli si myslí, že by se to válčení odehrálo zase jenom na území Evropy a jejich území, že by se to nedotklo. Protože na tom budou vydělávat tak, jako vydělávali na druhé světové válce, protože ví se dobře přece, že dodávali zbraně jak Stalinovi, tak Hitlerovi, prostě kšipt jak kšeft a šlo to na obě dvě strany. Ale dneska ta technika, kterou myslím, že i úmyslně Rusové ukazují, že mají natolik dobrou nebo skvělou techniku, která by zasáhla i to území těch Spojených států a zasáhla by je velmi citelně, takže doufejme jenom, že
jak si ta červená tlačítka zůstanou přikrytá, že je mačkat nikdo nebude, ale znova říkám, já jsem přesvědčený o tom, že pokud by, nedej bože, zase, jak říkáme my ateisté, mělo k nějakému takovému konfliktu dojít, že by jaderné zbraně zůstaly v sílech a na tom, to je, myslím, naivní představa. Je, protože to říkali... Dokonce si myslím, jestli by nešli v prvním gardu ty jaderné. Martina Kollera určitě znáte, to je jeden z největších, řekl bych, českých vojenských analytiků a hlava otevřená. Vážím, no, a já taky, bude tady v pátek. A ten říká právě o tom, že ten vývoj naznačuje, že není vyhnutí před globálním konfliktem, otázkou je kdy, a zároveň varuje, že při jakémkoliv globálním konfliktu bude záležet na prvním jaderném úderu. A nikdo se už, slova Martina Kollera, nebude mít kdo se ptát po prvním jaderném úderu, jestli byl první nebo odvetný. Jo. Přesně tak. Takže z toho já mám strach. A oni ty Američani to vědějí. A proto si dovolují takhle moc. Nestálo by... Povídejte. Víte, já sleduju po internetu občas takový, já nechci říct seriál, ale prostě jmenuje se to Zakázaná archeologie. Tam ukazují jaksi archeologické nálezy, které neodpovídají prostě tomu dnešnímu vidění světa, mm-hmm. vidění minulosti. Naposledy, co tam, tak tam našli v černouhelné sloji 450 milionů let staré opracovanou ocelovou kosku. Mm. Nemohl to být meteorit, složením prostě na tom je to vysloveně ocelová opracovaná koska. Takže to vyvolává samozřejmě myšlenky podivný, protože 450 milionů let Bůh ví, jestli už tady nebyla před námi několikera generace, která zblbla tak, jako jsme zblbli my a která jaksi docílila sebezničení a země koule si jaksi od nich odpočinula, tak jako si za nějaký čas odpočine od nás a celý ten vývoj lidstva možná nastane znova, možná ne. Takže podívejte, když vezmete zničení Sodomy a Gomory, tak tam údajně nacházejí stopy jaderného výbuchu. Ano, vysoká radioaktivita, taky jsem četl. Jinak já nejsem zastáncem teorie mimozemšťanů, UFO a tak dále. Já tomu nevěřím. Ale tak to já zase na rozdíl od vás tak trošku ano. Já ne, protože kdyby tady lítali už takových let, tak by se určitě dali vidět. Ale jsem zastánce, nebo teorie, přesně tu, kterou jste pozval, jako teď je přednesl, protože já jsem četl, já to taky čtu a koukám se na to, na ten internet a viděl jsem video, kde bylo ve uhelné sloji také starý 400-450 milionů let zarostlé, ne, to nebylo v uhelné sloji, to bylo v kamenu, který tady byl. Pískovci. No, kladívko se zbytkem topůrka, bylo tam vrostlé. Ano, jo? Ano. Takže já se taky myslím, že není pravda, že země koule je stará 7 miliard let, já jsem přesvědčen, že to nikdo neví, nemůže vědět, že to je možná starší, a že se ten cyklus toho života, zrození života od prvoků tady klidně může opakovat. S tím bych souhlasil. Ale teď je ještě poslední otázku k tomu tématu a předem k jinému. Letos je volební rok Donalda Trumpa. Vy jste přesvědčen o tom, že se mu opět podaří zvítězit? Já totiž tak nevidím nikoho jiného. Abych pravdu řekl, tak přesvědčen ne, ale myslím si to taky tak trošku, že to tak bude. No. Takže uvidíme. Oni tomu přispívají i tahle silácká gesta jeho, protože
To je to, co ty Američani mají rádi, že oni prostě, oni prostě potřebují v té své hlouposti, protože já si myslím, že v podstatě v tom globále, v tom na té základní úrovni, jsou to v podstatě hloupí lidi. Vychovaní jaksi školskou soustavou, kterou zavádíme nebo kterou úspěšně aplikujeme i my, protože ten záměr vytvořit z našeho národa hlupáky, ten je tady očividný a takový lidé prostě, jestliže budou, jakože budou Trumpa volit, no tak jaksi ten jeho silácký postoj, jak si má asi naději na úspěch. Asi jo. Teď přejdeme, no budeme to sledovat, ještě na to máme skoro celý rok. Přejdeme na jinou otázku. V veřejné mění rozčilil teď nedávno článek na mainstreamu, který se vrátil už ke dříve projednanému návrhu takzvaného nadstavbového zákona o organizacích ozbrojených a tak dál. Teď to vyšlo na mainstreamu, dokonce na jednou z nejsledovanějším mainstreamovým internetu s novinky, že ten zákon měl by platit od 21. do roku 21, tak v podstatě, že staví mimo zákon domobrany a podobné organizace. Mě osobně teda velice překvapilo, že tento zákon podepsali i všechny parlamentní strany, včetně tedy SPD a KSČM, ale podle slov našeho tady odborníka, kterého tady mám velmi často, Jana Skalického, tam nic takového v tom návrhu zákona není. Naopak, tam se jedná o paramilitární organizace a rozdíl mezi takovými zájmovými skupinami, jako je domobrana a paramilitární organizací, když jsem si to našel, tak je ten, že ty domobrany se nemají, nevlastní společnou vytipovanou výzbroj, nemají společný zbrojní průkaz, jako třeba vojsko nebo policie. Jo? A že to v podstatě se jich nebude týkat. Tak pan Skalický neměl teďka čas, já se vás ptám jako senátora, co vy na to říkáte? No, já zatím na to moc říkat nemůžu, protože já jsem zatím neměl možnost se s tím takhle dopodrobna seznámit, ale co vím od kolegů nebo od lidí, kteří už na tom nějak zapracovali, tak v podstatě ten názor je ten, který jste tady prezentoval. Víte, já si myslím, že by byla hloupost bránit se jakýmkoliv bytná znakům nebo jakýmkoliv činnostem vedoucím teda já bych řekl k té domobraně, protože v tom nevidíme nic špatného. Podívejte se, ve Švýcarsku tam mají dokonce tuto záležitost postavenou až do takového detailu, že chlapy mají pravidelný výcvik a mají kompletní výzbroj, včetně zbraní, mají doma ve skříních. Ano. Jo. A tady to vyvolává pomůže vyvolávat tu takový hlupáku, jako jsou miliony švilek a podobně. Třeba nějaký ty, ale já opravdu v tuhle chvíli nemůžu říct nic jiného, než to, co jste tady prezentoval, že i ti, kteří už měli možnost se s tím seznámit podrobněji, říkají, že to není tak, jak se obecně říká. Pokud já říkal pan Skalický, takže to bylo míněno proti eventuálnímu vzniku podobných poloprofesionálních armád, to jsou paramilitární organizace, třeba Azov a to, jako je na Ukrajině. Ale to přece tady nikdo nechce něco takového. No jistě, domobrana ne, ale podívejte se, pane senátore, my tady máme málo miliardářů, který neví, co s penězi, aby si
postavili takovouhle soukromou armádu? No jo, no tak to je potom samozřejmě otázka toho vyzbrojení, otázka, co pak, teď nemyslím jako pořízení těch zbraní, ale vůbec pořízení toho oprávnění je držet. Jo. Jenomže ono ne nadarmo se říká, že to nezmohou peníze, zmohou větší peníze. Ano, ano. Jaký svinstvo ve světě dělá Soros a jemu podobní, takže, tak. Takže jak si v žádném případě bychom v klidu neměli být a měli bychom tohle velmi, velmi pečlivě sledovat a být připraveni se i bránit takovým. Přesně tak, protože ono to je všechno směrováno ze strany Evropské komise tam, aby se na maximálně odzbrojili evropští obyvatelé. Já jsem nedávno čet článek upozorňující, co sebou nebrat do ciziny. Tak teď si představte, kdybyste si vzal normální kapesní nůž, který má 8 cm čepel, abyste si mohl uříznout chleba, tak v Německu byste za to, ale nejenom v Německu, třeba i ve Velké Británii, byste za to mohli jít natvrdo až na 2 roky do vězení za neoprávněné ozbrojování. Ozbrojování, ano. Jo, takže tady ty snahy jsou, tak, a protože pan Hamáček samozřejmě poslouchá, jak naprogramovaný rozkazy z Aspen institutu a z dalších takových podobných organizací, no tak bych se ani nedivil, kdyby to bylo míněno i na ty domobrany. Tak to aspoň prezentovali ty novinky. Jestli to bylo zase zavádějící, nevím, ale tak to bylo prezentováno. Prezentováno, no. Já jsem dneska dokončil svoji čtvrtou knížku, kterou bych chtěl nazvat Útok barbarů na Evropu a cikánský fenomén. Se tímhletím tak trošku zabývám taky. Já vím. Jak to můžete vědět? Že se zabýváte tímto tématem. No, takže teď říkám, dneska to dokončil, nebo jsem to dokončil. A tak až to vyjde, tak bych snad, o ní poprosil. To snad to spatří světlo světa. Tak znova říkám, rád bych ji měl, protože vaše knižky jsou skvělý. Ještě jedna věc tady taková, co se týče těchto zbraní je, a to vůbec toho ozbrojování. Podívejte se, teď jsem nedávno četl zprávu o tom, že někde v nějakém městečku, jméno mi vypadlo, na okrese Praha Východ, je to takovej satelit a tam jsou bohatí lidé, kteří za prací dojíždějí do Prahy, tak tam řádí nějaký gang zlodějů, vykrádačů, baráků. A vykradli už 35. A tam už ty lidi vytvořili domobranu. Oni nemají zbraně, oni mají jenom nějaký klacky, aby se eventuálně měli čím bránit. A hlídají si ty svý domy. Ale podle toho Hamáčkova výkladu, nebo podle výkladu těch novinářů, kteří to napsali, no tak oni by byli trestáni pokutou jednotlivec 50 000 a ta organizace až 200 000 korun, aby si nesměli hlídat svoje vlastní majetky v nějakém sídlu. No není to postavené na hlavu? No to samozřejmě je praštěný do hlavy, dokonce bych řekl. No. Ale zase je to důkaz toho, že zákon, nezákon, prostě, že ta situace lidi donutí prostě k tomu, aby si problém, který nastal, řešili. Oni to neřeší jako organizace, oni prostě se sešli sousedi dohromady a řekli si prostě, teď si to ohlídáme a ať tam přijdou. Takže já si myslím, že to není to prostě proti čemu by se mělo nějakým způsobem, nebo jak říkáte Hamáček, že by chtěl pokutovat a podobně. Pokutovat by mohl vlastně nějakou oficiální organizaci, ale určitě by nemohl pokutovat lidi, kteří se sešli k tomu, aby si ohlídali svůj majetek. Když to nedokáže policie, kterou si vlastně svými daněmi platíme. Ano, policie přiznala sebekriticky, že oni nemá, že samozřejmě o tom ví, ale že nemá ani ponětí, jak je to organizovaná tupak, kdo tam je, nevidí zkrátka nic. Tak já doufám, že ti domobranci, kteří si tam v podstatě vytvořili tu svoji vlastní, takže se jim podaří ty další domy uhlídat.
Zase se vrátíme k tomu obrovskému vzoru demokracie, a to jsou Amerikáni, tak jestliže dokážeme, a dneska už se ochrana jaksi majetku snad staví i nad ochranu života, proč by ty lidi neměli možnost prostě takovýhle gaunery, kterým tam několikrát si vyberou baráky, prostě jaksi i třeba legálně drženou zbraní odstřelit, protože by to mělo být jako v podstatě sebeobrana. No, pamatujete jistě na případ, já nevím, kde se to stalo, toho, on to byl bývalý dozorce Bachař, který viděl z okna, jak tam opilý a svetovaný cikán najíždí do lidí a do aut a vyloženě tam tímto dodávkou nahání skupinu svých soukmenovců. A ten člověk vyběhl a pistolí ho zastřelil, aby zachránil životy a majetky ostatních, a dostal 12 let. No, ano, to jsou ty podivnosti našeho právního systému. Přesně tak. Pane senátore, další téma. Na podzim spolu s krajskými volbami se bude na řadě volebních okrsků volit poměrně třetina senátorů, protože si vždycky každé dva roky obměňují. O tom, jak je složený senát, jsme se už tady bavili, viděli jsme to na některých jeho výrocích, například dvakrát odmítnutí prezidentské kandidátky na členství v tom pochybném spolku ÚSTR, kde Lenka Procházková jako chartkistka a čestná ženská by určitě nedovolila manipulování fakty, a senát ji po dvakrát odmítl. Tak už z toho vidíme jenom, komu dává ty senátoři. Vy jste byl mezi těmi několika, kteří jste pro ní hlasovali, já to vím, ale... Já se tím netajím, samozřejmě. Ano, vy jste se o tom bavili. O které senátory máte jako v paměti, o které senátory se asi tak jedná? Jestli jsou to... Že tam bude láska toho, aby škoda nebyla, kdyby Pražáci dostali rozum a neposlali ho dál. Myslím, že tam je Ampel, ale kecal bych, prostě nevím, to zaskočil jste mě na takovýhle přehled těch, kteří jdou do voleb, jsem připraven nebyl. Jsem nechtěl jmenovat, ale aspoň partaje, kterých se to týká. No tak v podstatě se to týká všech. Všech, na to, protože všichni ve všech těch obvodech určitě všichni ty partaje budou stavět svý kandidáty. A já bych si jenom strašně přál, aby lidi měli rozum, vzali ho do hrsti a aby tam poslali lidi, o kterých ví, že prostě to nejsou takový podvraťáci, jako tam posílá především Praha a podobně. Takže jestliže vám senátor založí volební stranu před volbami a ta volební strana má prý jedného člověka, on dostává peníze za volby, myslím, že to je pan senátor Hilšer, ne? Společního, to jste řekli. Podívejte se, když běhá po internetu to, že Drahoš dokonce dostal 1 000 000 korun vlastně z nadace pro děti a tak dále, to jsou prostě věci, ze kterých se zvedá žaludek. A já bych si strašně přál, aby tam přišli. Je mi jedno, jestli budou bílí, červený, fialový nebo jací, ale aby to byli lidi, kteří dokáží vzít rozum do hrsti a dokáží se věcně bavit a ne se dívat prostě svojima zamindrákovými očima na problematiku, kterou projednáváme, protože to vlastně k tomu ani právo nemají. Oni mají, my slibujeme přece na svou čest a svědomí a tak dále, jo. A myslím si, že celá řada, zejména těch pražských, se tím tou svojí přísahou jaksi neřídí. No jak by se mohli řídit, když nemají ani čest, ani svědomí? Ano, to se dá říct, jo. Takže si vemete, já nemůžu strávit to, že
Fischer, když jsme se sešli ke vzpomínce na výročí uzavření Mnichovské zrady, Mnichovské dohody, kdy nás ty největší jaksi parťáci demokratická většina západu prodala Hitlerovi. Teď si vemte Poláci, když to na tom tak první, co vyřvávali, že nedovolí Sovětskému svazu jakoukoliv přepravu vojáků na podporu nebo naší republiky a tak dále. Jo. Ano, to je známé. Takže jsme se tam sešli jaksi na vzpomínkový akce a pan kolega Fischer nás označil za prasata. Ano, já jsem to četl. Že to jako, jestliže dokážeme takovýhle lidi posílat do Senátu a do parlamentu, tak se nemůžeme divit. Jinak tady se rozvířila otázka už teď, sice je to dost předčasné, ale už teď se rozvířila otázka na příštího prezidenta, i když já musím říct, že pan prezident vypadá teďka v poslední době velice, ale velice dobře. No, je trošku odpočen, on taky mu neprospívalo to hodně, hodně časté ježdění. Je dobře, že jede do regionu, že se chce setkat s lidmi, ale myslím, že by ta frekvence nemusela být tak častá. Že prostě jenom mu to na to zdraví nepřispívala. Takže má v téhle činnosti trošku pauzu, takže tohle asi je na tom zdraví znát a to dobře. Je to dobře, já jsem to viděl taky, jak by dobře, ale už se ozval pan nevím, kandidát bývalý na prezidenta pan Drahoš, že zvažuje znovu kandidaturu na prezidenta. Já si myslím, že nemá šanci, ale zeptám se, on taky chtěl, protože byl zvolen v prvním kole, tak požadoval, že by měl právo být předsedou Senátu. A proto moje otázka zní, pane senátore, jak se pan Drahoš v Senátu projevuje? Je aktivní, je vidět, že to je člověk fundovaný, který se zabývá problémy. Jaký senátor vlastně, jak se projevuje pan senátor Drahoš? On se neprojevuje v podstatě vůbec, bych řekl. Ono mu asi schází to naslouchátko, které měl při debatě v té prezidentské kampani, v té poslední debatě s Zemanem. Já nevím, že by vystoupil s nějakou svojí myšlenkou. Možná, že vystoupil se zpravodajskou zprávou, ale ani o to si nejsem příliš jist. Prostě je to taková šedá myška, která sice sedá v lavici Senátu, ale neprojevuje se aspoň. Nemám pocit, že by se projevoval. To jsem rád, že to říkáte právě před našimi posluchači, právě proto, že budou na podzim volby do třetiny Senátu, aby si podobné individua, která se umí točit jako obrtlík a všechna čest, že umí stáhnout králíka, což jistě ocenili všichni vegani a milovníci zvířat, ochránci zvířat, ale v té politice se pohybuje. Zatím to vypadá, že to byla jeho jediná kvalifikace. Že jo? Dobrý. Řeknu, ještě ptám se na, co se týče Senátu, další věc. Mě rozčílil, takhle, já nejsem příznivec pana senátora Kubery, protože jako primátor, 20-letý primátor Teplic, z Teplic udělal muslimské město. Co se budem povídat, to je muslimské město, já dostávám fotky a maily od lidí z Teplic a opravdu si na to naříkají, ale on v rámci proti Babišovské a proti Zemanovské, nebo takhle, v rámci proti Babišovské a proti Zemanovské kampaně a nátlaku
prohlásil, že pojede jako druhý nejvyšší ústavní činitel na oficiální návštěvu Tajvanu. A Čínu to samozřejmě naštvalo. Tak jak se díváte na tento postoj pana Kubery? No já ve čtvrtek budu zase v Senátu a pokud se mi podaří ho odchytit, tak ho poprosím, aby zvážil tuhletu cestu, protože ta cesta a zejména teda člověka v jeho postavení vysloveně popírá tu deklaraci, vládní deklaraci celistvosti Číny. A myslím si, že by tím nadělal obrovský škody. Takže na tom sice si nemyslím, že uhne z toho, protože je to takový cestovatel, ale v každém případě bych chtěl se na něj obrátit a když by tam nebyl, tak to udělám i písemně, aby zvážil prostě a upustil od té cesty, protože by skutečně velmi poškodila česko-čínské vztahy a nemůžeme se tomu divit. Podívejme se, co udělal primátor Prahy Hřib. Já vím, že ho strašně milujou členové Českého kvarteta a dalších filharmonických uskupení, kterým Čína odřekla velice lukrativní zájezdy, takže jsou zase z toho celý nadšení a navíc dokonce zvažují o tom, že odřeknou díky panu primátorovi Hřibovi další finanční aktivity. On třeba pan Hřib neví, že kdyby Číňani teď se namíchli a prodali Spartu, protože teda Slávii, protože oni vlastní, co by asi dělal, kdyby ji prodali nějakému šejkovi kuvajskému a ten by se rozhodl, že ta Slávie nebude hrát Českou ligu, ale bude se přestěhuje se, protože má velký prachy třeba do Kuvajtu, jako se to už stalo s některými oddíly. Jo, že to by a ani si nemyslím, že bychom se tomu mohli nějak příliš divit, prostě tak to je a jak si ty odvetní akce jsou naprosto logický a vlastně kdo chce, jak je to roce vítr sít. Kdo se je vítr, sklízí bouři. Sklízí bouři, ano. Ano, ano. Takže, tak, pane senátore, máme 20. hodinu, my si dáme teďka čtvrthodinku přestávku. Vážení přátelé, vy můžete posílat SMSky s dotazy na pana senátora Doubravu, a ve 4.9 potom budete moct i volat na telefonní číslo 731 720 756. To číslo je už známé. Vy, kteří byste chtěli zavolat poprvé a nepoznamenali jste si ho, tak ho přečtu ještě jednou. 731 720 756. My si teď dáme 4 hodinky muziky, protože po přestávce je dobře si poslechnout trochu, senátore. Ve 4.9 se budu těšit opět naslyšenou, ano? Zůstaňte připojení. Já se budu těšit. Je po přestávce a já volám pana senátora Doubravu. Slyšíme se? Ano. Ještě jednou, pane senátore, dobrý večer. Dobrý večer, dáme prostor posluchačům a jejich dotazům, které mi tady teďka pípá telefon, tak mě by zajímal názor, váš názor na to, že ty milion chvílek, já nechci říkat, jak se jim běžně říká na internetu, takže prohlásili na tiskové konferenci teďka někdy, že udělají takzvanou štafetu proti Babišovi a že budou pokračovat 7. února dalšími demonstracemi a budou po všech městech jezdit a já nevím, buntovat lidi proti Babišovi. Jak se díváte na tyto aktivity těch serešovských a pohunků, protože jinak se to nedá říct, a lidí, kteří jsou řízeni sudetoněmeckým Landsmannschaftem?
No, tohle by si především měli lidi uvědomit. Lidi by si měli i uvědomit to, že tohle to není jenom záležitost toho, co říkáte, tedy řízení landsmanšaftem a přivedení s cílem a nebojím se říct, teda s cílem likvidace Benešových dekretů, protože jaksi takový ty řeči o tom, že jsou vyčpělí a že už nemají význam, já neberu, protože proč by pak proti ním takovýmhle způsobem zbrojili a proč by se jich chtěli takovýmhle způsobem zbavit. Ale to není jenom tohle, to, jak říkám, to je ještě to, že oni prostě nemůžou spolknout to, že Babišova vláda jim jaksi zatípla tipec těm jejich penězovodům. A v tom jaksi dění v té likvidaci těch penězovodů pokračuje dál. A to myslím, že je jedna z těch. Na to všechno ostatní je podružní. Tyhle dvě věci, ty jsou, jak říkáme my, na venkově, na forhontě. Na forhontě, tak. Takže teď dáme prostor a začnu číst SMSky z dotazist. Zdravím pana senátora Doubravu. To kladívko patřilo inteligentnímu druhu dinosaurů. Tak jako my se mohli povat po dvou nohou a měli volné ruce, píše Lubomír Aymut. Tak já teď nevím, jestli to myslí vážně, nebo jestli to byl vtip. No, tak to myslím, že musel být vtip. No. Protože, a ještě? Protože to představa dinosaura s kladívkem v ruce. Dobrá, zajímavá. Tak, tady další. Dobrý večer, pánové, zdravím pana Doubravu a přeji vše nej do nového roku. Co říkáte na agenta na slouchadlo Drahoše v Senátu? Díky, Michal z Brna. O tom jsme se tedy předtím bavili, takže nás asi to přišlo dřív, ještě než ta otázka napadla. Asi ano. Ale já se zeptám na jinou věc, ještě vrátím se k tomu Sulejmánímu. V první řadě si musíme, pane Doubravo, uvědomit, to si uvědomuje všichni, že Irán je fundamentalistický muslimský stát, islámský. Jenom tím rozdílem, že na rozdíl od ostatních, například Afghánistán, Pakistán, někteří Syřané, nevyváží ten svůj islám do Evropy formou migrantů. Je to tak, nebo jsou tady taky nějací iránští migranti? Nevím o tom, že by byli. Ale víte, že od někdy, od tuším 17. století, Irán nikdy nevyvolal, na rozdíl od Amerikánů, nevyvolal nikdy žádný válečný stav, nikde neválčil, nikde takovéhle nic nevyvedl. Přesně tak, ano. Takže... Ale to je právě to, co ty Američany jaksi dráždí a oni chtějí udělat všechno pro to, aby i tenhle ten stát rozvrátili a dostali ho do občanské války a pak jaksi svými skupinami jaksi ovládat, nebo rozmlátit všechno, co se rozmlátit dá, a pak jim to s velkou slávou a za jejich velký peníze jak si dá dohromady, protože samozřejmě jak si iránská nafta ta taky táhne, že jo? Ano, přesně tak. A je to vždycky, víte, ještě poslední takový dotaz. Proč asi se neangažují Spojené státy v občanské válce v Jemenu? Protože tam asi nemají tolik nafty. Protože tam nemají naftu. Tak tady... Ale je to spíš páči než k úsměvu. Já vím, ale... Je to páči, ano. Pro Boha, ať se ten svět už probudí a vidí konečně to, jaký zlo ta Amerika představuje. Ano, já tvrdím, že veškeré zlo už 200 let, které tady je, tak vy jste to sám říkal, Američani financovali Němce až do těsné blízkosti data overlordu, tedy vylodění v Normandii, takže jsem četl takový materiál, že paradoxně ti padlí Američani na té pláži Omaha, která byla nejhorší, tak padali pod kulkami výroby
USA. Ale jo, když to máte totéž přece v Afganistánu. A v Talibán se vyzbrojili Američani proti Rusům a dneska jsou překvapení z toho, že ten Talibán jejich zbraně používá proti jim samým. Ano, přesně tak. Tak tady další. Dobrý večer, pane Kapal. Jsem váš fanoušek, nicméně musím se vrátit k vaší poznámce o mimozemšťanech. Myslíte, že když to tady všechno ze zhora vidí, najdou chuť nás ještě kontaktovat? Děkuji, Pavel z Plzně. Já nevím, jestli nás vidí. Ale já se zeptám jednou jedinkrát. První zmínky o mimozemšťanech, tedy o, nebo říkat o mimozemšťanech, ale o neidentifikovatelných létajících objektech, tedy UFO, tak jsou zaznamenány v historii jako podivné úkazy už ze středověku. A já jenom jsem vznesl podiv, že kdyby něco takového tady bylo a kdyby tady opravdu ty mimozemšťané nás pozorovali, takže by se za těch 500 let ani jednou neodvážili se s námi setkat, sejít? A kde máte jistotu, že k tomu nedošlo? Přece odtajňované, postupně odtajňované materiály právě z Ameriky dokazují vlastně, že už Truman se s nimi údajně setkal. No. To nicméně, já se přiznám, že když vidí z té vejšky, prostě co dokážeme vyvést na tom, tak jim musí být blivno a nemůžou mít zájem o to se s náma setkávat. Já jsem jako ten pověstný nevěřící Tomáš. Až to uslyším, uvidím, tak uvěřím. Tak. Jo, to bych si taky strašně přál, prostě tohleto, ale těch já myslím, že těch záznamů a těch videí, která jsou z toho natočená, z toho množství setkání, že v tom něco bude, že ne všechno se tam vysvětlit na tom. Podívejte se, havárie v Rooseveltu. Ano, ale já jsem o tom četl, hodně jsem o tom četl, samozřejmě. No, že prostě to je věc, kterou jaksi Amerikáni okamžitě přistoupili a nikdo o tom nesměl ani promluvit a všechno nejvyšší stupeň utajení. Podívejte se, Area 51 v Nevadské poušti. Ano, tak je to. Já jsem o tom četl všechno. Něco je, co se před námi skrývá, nevím proč. Já právě taky nevím proč. Tak máme teď telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, pane Kapale, u telefonu Mirek Suchopáč z Velberku z Německa. Jenom v úvodu, včera jste říkal, že vám to vypadlo ve studiu, to byla chyba u mě, takže si nemusíte kupovat nový telefon. Jinak zdravím pana senátora Doubravu. A měl bych takovej dotaz k té prasárně, co provedli Američani. Jednak, jestli si umíte představit, že by seděl v Kremlu nikdo jiný než Putin, prostě nějaký, řekněme, razantnější nebo prostě siláckej představitel státu, jak by asi na to tu akci Američanů reagoval. A ještě takovou podotázku, jestli můžu. Jestli máte vy jako senátoři nějakou možnost nebo právo vyvolat celospolečenskou diskuzi o tom, že by se odešlo z NATO. Děkuju pěkně, pánové, smekám před vámi, hezký a příjemný večer, naschledanou. Naschledanou, tak pane senátore. Pane milý, jestli můžu já na tom, já vám řeknu naprosto upřímně, že kdyby v Kremlu neseděl Putin, tak už dneska nebyla Ruská federace, bylo to rozdrobené na jednotlivé státy, protože to byl záměr, který dojednali zase ty Amerikáni s Jelcinem, totální ožrala. To byl asi větší ožrala než náš Havel, a to je co říct. A takže myslím, že nebýt Putina, tak v téhle době už tam žádnej silný jedinec nestojí nebo nesedí. A pokud, co jste to říkal, to druhý... Celospolečenskou diskuzi o vystoupení z NATO. Prosím vás, to víte, když v Senátu vidíte jaksi pamětní desku s datumem vstupu naší republiky do NATO, tak zkuste tam vyvolat, nachtít tam vyvolat diskuzi nad vystoupením z NATO.
To je to, tak těch, kteří by na tohle kývli, je tam podle mého názoru hodně, hodně málo a neměla by to šanci prostě nějakou diskuzi vyvolat. To je stejně tak jako vyvolat diskuzi o existenci Senátu, vyvolat diskuzi o vlastně naší účasti v NATO a vlastně v NATO v Evropské unii a tak dále, těch možností, které by to chtělo vyvolávat diskuzi, tak to za současného složení Senátu myslím, že nebude, nebo by nemělo šanci. Já jsem četl, nebo respektive dostal jsem takový mail. Víte, proč, byla otázka, je naše účast v NATO velmi důležitá? Odpověď, protože by nás jako členy NATO nemohli bombardovat. Aha. Takže ono i na tom něco je. Jo. Takže vemu tady další. Když ono, vemte si válku o Farklandy a tak dále na tom, takže ono ani jaksi členstvím na to nezaručuje, teda to, že se do sebe členové na to nepustí. Tak další SMS-ka. U soudu bývalý pražský imám Sámer Šehadech řekl, že se cítí nevinen, protože své činy řídí pouze zákonem šaría a české zákony při pobytu v České republice neuznává. V tom případě se musí vrátit zpět do své vlasti, protože Čechu může být krajně nebezpečný. Tento jeho vzor budou následovat všichni muslimští imigranti a v ČR, v České republice, bude bezzákonnost, chaos a obrovská kriminalita muslimů. Bývalý imám tak sám poskytl důkaz o neslučitelnosti islámu a muslimů s kulturou, zvyky, tradicemi, zákony, prostředím a věřícími v jiná náboženství než islám. A to jak v České republice, tak v celé Evropě. Pokud by se vše smíchalo dohromady ve smyslu multikulty, tak už z toho bude jenom válka. Píše nám tady posluchač, který se mi tady nepodepsal, takže já věřím, že to je někdo z našich Luděk, myslím. Tak, dobře, tak co na to říkáte o tom imámu? Já jsem taky čet ten... Já se divím, že ten člověk ještě je v České republice, že už není dávno tam, kde by měl být, ale to je celá ta řada diskuzí o tom, prostě přijímat je, nepřijímat je, podle mého názoru zásadně nepřijímat, protože ty nemají zájem na tom, aby se cokoliv nebo aby se jakkoliv přizpůsobili tý naší kultuře a našim podmínkám. Jaký pak zákon šaría, prostě to musí být prý, prostě jednou tady máme naše zákony a buď se jim podřídějí a když se jim nepodřídějí, tak budou pryč. A nejlepší je sem vůbec se nepustit. Ale zase, že díky paní Merklové můžeme jaksi stokrát říkat, že tady nechceme, protože jestliže si je nabrala do Německa v takovémhle množství, jak si je nabrala, podívejte se, co se dneska děje v Itálii, když vlastně odstavili Salviniho na to, tak najednou roste zase, už se ani netají tím, že je to vlastně výhodný biznis, stahat je tam a italská vláda současná na to kejve. Vyvolat tam asi volby mimořádný nebude možný, protože oni všichni velmi dobře vědí, že už by se tam nedostali, že ty příští volby, a pevně tomu věřím, vyhraje Salvini a že by mohl jít cestou Británie a tak dále a tak dále. Já si to myslím taky, je navíc mám ale ještě navíc velké obavy o tom, že ty volby budou až v roce, já nevím, asi 23 dokonce, že jsou tam pětiletý mandát, tam je. Jo. Takže já se bojím, už jsou tam takové náznaky v celé Evropské unii, že by se měli těm migrantům, kteří tady mají ten azylový pas, dát právo volit. No a oni jich tam mají tolik,
že už by taky ten Salvini nemusel vyhrát za těch 5 let nebo za ty 4 roky. No, no to je samozřejmě, se dá čekat, že oni tam budou dělat všechno možný na to, aby ho odstranili, ale já myslím, že do té doby, že tam nedokážou udělat takový změny, aby ho to ohrozilo v těch volbách. No už my tady máme takový zákon, že i lidé sice z Evropské unie zatím, ale kteří nemají české občanství, ale mají trvalý pobyt v České republice, takže se mohou zúčastnit komunálních a krajských voleb. Zatím jenom jsou to v tom zákoně, že jsou to lidé z členských států Evropské unie. To znamená, že třeba, jestli tady trvale má pobyt třeba Němec, tak může klidně volit do obecního zastupitelstva nebo městského zastupitelstva do kraje. I když není Čech, tak takový zákon už tady máme. To je jenom první takový kolečko salámu, té salámové metody, nemyslíte? To považuji za zvěrstvo. Máme to tady, ale uzákoněné, bohužel. A už za Sobotky se to uzákonilo. Tak další SMS-ka. Zdravím do studia. Předseda Senátu v novoročním projevu řekl, že na svobodu slova můžeme už jen vzpomínat a lidé, že se bojí otevřeně říkat své názory. Karel Schwarzenberg to okomentoval, že kecání a svobodu máme. Kdo se prý bojí mluvit, tak by měl držet hubu. Kdo z nich má pravdu? Poprosila bych o názor vás obou. Moc děkuji za odpověď a vždy zajímavé povídání s panem senátorem Doubravou, píše paní Hana z Jižních Čech. To samozřejmě moc děkuji, ale v tomto případě myslím, že má pravdu víc Bubera. Ano. Protože já znám x případů, prostě kdy jenom protože si dovolili jak si s představeným říct něco, co by neměli, tak jak si to mělo na ně velmi tvrdý důsledky. Zkuste dneska veřejně vystoupit proti cikánům a já umyslně a vždycky budu používat tenhle výraz, protože mě přesvědčil o tom, že je nesprávný. Ale v tom okamžiku jste rasista a xenofob a já nevím, co všechno dalšího. Můžete mít stokrát pravdu, jakože tu pravdu máte kdykoliv se tohle to řekne, ale přesto se do vás pustí, že prostě nepříčetní, nepřístup. Podívejte se v situaci, kdy se honí už kdejací i nekvalifikovaní lidé do práce, protože tu práci prostě, nebo ty zaměstnance nemají. A podívejte se to množství těch tykánů, kteří jenom chodí a natahují práce na sociálce ruce a dostávají velmi slušný jaksi živobytí a je přece nějaká práce nebude živit, když podstatně lípě živíme my, nepracující a tak dále. Ale zkuste to, jak si někde říct veřejně, a uvidíte ten povyk, který jistá paní Šabatová vyvolá a podobně. Ano, je to pravda, proto taky cikání, a to jsem se přesvědčil na vlastní kůži, teď v sobotu minulý týden, nemají rádi Tomia Okamuru a SPD, protože ten tvrdí a snaží se prosadit, aby ty dávky měli pouze lidé, z nichž aspoň jeden z rodičů nebo z partnerů chodí do práce a děti, pokud nějaké mají, chodí bez absencí do školy. A nenávidí Okamuru až za hrob, bych řekl. No jo, no jistě, ty budou nenávidět každého, kdo jim připomene, prostě, že by se měli živit prací a ne natahováním rukám, když práci považují za nejstrašnější způsob obživy. Ano, přesně tak. A jinak, co se týče, má s váma naprosto souhlasím, když já dvakrát právě kvůli zmiňovaným Teplicím a muslimizaci Teplic pana Kuberu nemusím, tak musím souhlasit s tím, že Karel Schwarzenberg jako obvykle kecá nesmysly a pravdu měl pan Kubera, protože svoboda slova je tady osekávaná, jak jen může být. Podívejme se jenom
kdo vystupuje v mainstreamových médiích, televizích, tam jsou neustále se točí ti samí lidé a ty ostatní, ti se tam nedostanou, protože tam být nesmějí zkrátka. No jistě, no. Já už jsem Schwarzenbergovi několikrát nabídnul místo v našem domově důchodců, že se o mě postarají. No, tak on má Orlík. Že to bude lepší. No jo, no tak samozřejmě. A navíc tady kousek od nás má ještě nějaký statek, kde on je. Já vím. Žena by věděla, jak se to jmenuje, já si to nepamatuju. Když v jeho případě to byl druhý případ prolomení Benešových. Ano, přesně tak. První byl Václav Havel. První byl, ano. Tak, další SMSka. Sláva rodu, zdravím všetkých. Pan Jura, doktor Ahoš, se neprojevuje ani tak jako senátor, jako aktivista na YouTube je videjko, které pojednává o akci proti dezinformacím, kterou pan Ahoš pomáhal zorganizovat a na které vystoupil i vrchní politruk pan Smatana. Kdo neviděl, doporučuji. Martin ze Slezska. Já jsem to video neviděl, takže nemůžu to komentovat. Pane senátore, viděl jste to? Ne, taky jsem to neviděl. A jestli to máte v SMS, můžete mi to přeposlat na tom, abych se na to podíval. Já tam nemám link. Tam právě není odkaz na to YouTube. Aha, tak to ještě. Kdyby tam byla adresa, tak já to poprosím pisatele, jestli by nám pisatele, Peruna, aby mi poslal SMSku s tím odkazem, já bych vám to přeposlal. To bych byl rád, děkuji moc. Tak teďka jdeme na další SMSku. Dobrý večer, dnes jsem četl vyjádření generálního tajemníka NATO Jense Stoltenberga a zvedlo mě to ze židle. Řekl, že Irán musí přestat s násilnostmi a eskalací napětí na Blízkém východě. Zabití Sulejmányho bylo věcí USA, za nimiž jednotně stojí země NATO, prohlásil Stoltenberg. Do prdele s takovou adiancí a satanistickou Amerikou. Zdraví Moravák René. Nezbývá než souhlasit. No samozřejmě, ten Stoltenberg, ten by se měl asi léčit jaksi své duševní zdraví, protože po takovýhlem zvěrstvu, který napáchají Američani zrovna v tom Iráku, říct prostě, že jaksi tím semenštěm zla je Irán, to se mi zdá opravdu a hodně praštěný do hlavy. Přesně, mně se to zdá taky praštěný do hlavy. A vemu tady další otázku. Tady se psala paní Iva z Prahy, jestli nemáte náhodou rušený internet nějakým praskáním, jinak super pořad, děkuji Iva. Ono to může být přenosem, já tady neslyším nějaké praskání, ale je slyšet redakční telefon, protože ten, ať děláme, co děláme, tak se přes ten telefon je daný stranou od mikrofonu, aby neinterferoval, aby se to, a přesto přes nějaké kabely se tam ten signál furt protáhá, tak jestli to není tím. Ten telefon se nedá odrušit zkrátka. My jsme to zkoušeli, dělali jsme co možné, nedá se to odrušit. Museli bychom si asi koupit zhruba za 500 000 jiné zařízení vysílací, než máme my, a na to samozřejmě nemáme. No to za takovou prkotinku. Že se nám tady ozývá ten telefon, když se volá, nebo píšou SMSky. Jo. Tak, pane Doubravo, vy musíte být mimořádně odolný jedinec, když té Nobel společnosti nepotřebných vyžírek a kolaborantů jste zůstali ještě normální. Oni si snad předem zjistili, jak vysoko okna senátu jsou od země. Vydržte a zdravím, Petr z Dětkase. To samozřejmě moc děkuju. Víte, já když jsem poprvé byl zvolený do senátu, tak mě jeden můj kamarád se to dozvěděl až na nějaký čas a potkali jsme se a říkáme, Jaroslave, ty jsi opravdu v tom senátu? Já říkám, nepřízní osudu, ano. Proč? Já vám říkám, že já mám trošku obavy, protože já u těch, kteří se dostali
dostali do toho parlamentu a zejména do senátu, vidím takovou zvláštní nemoc. On se jim začne otáčet nosánek nahoru a přestanou přes ten otočený nos vidět prostě na ty lidi kolem sebe. A já ti slibuju, že kdyby tuhle tu nemoc u tebe viděl, takže ti do toho frňáku praštím tak, aby si se zase srovnal a viděl nás kolem sebe. Za x let jsme se potkali znova a on mi říká, Jaroslave, mám radost, že jsem ti do toho rypáku ještě praštit nemusel. A já pevně doufám že ten rypák, jak řekl, že budu mít vždycky na tom svém místě, tak jak je. A jak narost a nebude ho muset rovnat, ano. Řeknu vám upřímně, že i k tomu mě obrovsky posilují názory těch vás posluchačů a všech, kteří mi píší a kteří mě kontaktují a vyjadřují své názory. Samozřejmě, že ne vždycky souhlasné, ale i to je pro mě důležité vědět, protože jestliže mi někdo řekne, že to či ono děláš špatně a já to přestanu špatně dělat, tak musím být i za takový názor velmi vděčný a já za ty názory vděčný opravdu jsem. A ještě, jak vysoko jsou okna v Senátu, že bych se tam mohla strhnout defenestrace pražská? To já myslím, že by ta defenestrace asi nedopadla tak dobře, jako dopadla ta první. Aha, to ona tam, ta další, už taky nedopadla dobře, všichni si to přežili, že jo? Tak. Svalává ta Martinici, písař Fabricius. Tak. Takže Petr z Dětkasu, defenestrace by neměla v tomto smyslu význam. Tak dáme. Dneska jsou rafinovanější způsoby. Teď mi to tady píše Michal, že se tam ozývá signál mobilního telefonu, že to je velmi nepříjemné. Znova opakuji, už jsme tady měli technika specialistů, nedá se to odstranit, protože na zařízení, které stojí asi 65 tisíc, ten mixážní pult, tak na tom to nemá tento, řekl bych, efekt toho odrušení. A když jsme se koukali, kolik by stál takový mixážní pult, abychom mohli vysílat, tak by to stálo přes 400 tisíc, který to potom tyhle ty šumy všechny odstraní a jsou tam všelijaké takovéhle vymoženosti. A ten si my v žádném případě dovolit nemůžeme. Takže no, pak byste museli ten telefon nechávat úplně jinde, ale tím byste se zase zbavili možností SMS-ek, muselo by se komunikovat vysloveně jenom přes počítač. No a to nejde. Když máme vysílání, tak ten počítač nemůžete použít na nic jiného. Protože jakmile zapnete jiný program, tak tenhle ten vysílací program se zvyruší. Ten telefon je tak daleko, jak dosahuje kabel. A já ho musím taky vidět. Protože minujeme ještě jeden počítač. Dobře, takže to je jenom k tomu ta technická, já to říkám pořád. Tady jsou buď, si na to budete muset zvyknout, a nebo hold, nebude interakce. Jiné řešení tady není. Tak byla by tady jedna možnost, a to ta, že by se zrušilo volání a bylo by jenom telefonování by se zrušilo a jenom SMSky a počítač, ten kabel by se odpojil. To znamená, že by to nešlo do vysílání. Tak ještě tady k tomu Sámerovi Šedach. Ten se narodil v Česku. To je ten imám, co podporoval Islámský stát. Jo. Narodil se v Česku palestinským rodičům. Měl tady rodinu a 4 děti a píší to Parlamentní listy. Zdraví Karel z Prahy. Já jsem to taky četl, takže děkujeme za informaci. I tak by tady neměl si mydle názory mít co dělat. Víte, pane Doubravo, já totiž mám problém i s tím, když někdo v tradičně křesťanské zemi konvertuje k islámu. Protože pokud konvertuje k islámu, no tak by měl jít tam,
kde islám je státním náboženstvím. Ano, se praktikuje, ano. A neměl by se snažit v zemi s tradiční křesťanskou výchovou ten islám těm ostatním většině vnutit. To je proti logice. Tak to vnímám. Ale víte, promiňte, že skočím do řeči, ale mě i proti logice prostě je to, že k tomuhle konvertují ženský děvčata, přitom vědí, jakým způsobem se k těm ženám ty chlapy chovají že vlastně zvíře má větší hodnotu než ta ženská. A to je to, co mně víc nejde do hlavy. Pane senátore, máte naprostou pravdu. Já jsem, když jsem jel minulý týden pro Lenku Procházkovou ve semi z Prahy sem do studia, tak jsem potkal na Zlíčíně, protože ona přijede na Zlíčín, tak jsem tam viděl tři mladé holky, česky mluvili, takže to byly češky, ve věku tak 15-17 let s těmi islámskými šátky. A já jsem si říkal, vy holky pitomí, nevíte, co vás čeká. To je neskutečný, nerozumím tomu právě u těch holek. Teď vemte si, že teď po internetu běhá video nebo po Messengeru, nevím teď, kde na tom, kde některý tyhle islámské země chytli turistku, prostě, která jela na kole v šortkách, srazili z toho kola, polili benzínem, zapálili, upálili tam na místě. Prostě viděl jsem, jenom proto, že jela v šortkách. Přesně tak, ano, viděl jsem a stáli všichni kolem toho, ti se bavili. Už jenom to sledovat takovýhle zvěrstvo, jako to prostě to hlava nebere. To. Ano. Bylo to strašné, já jsem to taky viděl. Ale to je přesně, toto video je přesně odpověď všem těm, kteří říkají, že ten islám vlastně není tak špatný, například pan Hamáček a další. Nebo taky směl obohatit. Ano. A největší paradox je, že to říká údajný katolický kněz Halík. No tak, Halík to je kapitola sama pro sebe, to snad ani nemůže být kněz a katolicky už vůbec ne a to prostě... To je kreatura lidská. Je. Jak to říká žena? Když se na něj podívám, vidím antikrista. O tom se ani bavit, myslím, že škoda slova. Je. To je asi tak jako něco o panu starostovi řekli. No tak já jsem o něm záměrně nemluvil, protože už jsme se o něm tady kolikrát bavili a u tohohle toho člověka se to dá konstatovat jediné a že je mi to líto, že se i takový lidé mezi námi narodí. Je to ubožák, který je to ubožák. Psychiatrickou léčebnu, ale to je o něčem jiném. Jistě. Ne, pane senátore, tady mám na vás dotaz. Moc vás zdravím, pánové. Nemá pan senátor nějaké zprávy ohledně plánu nám opět migranty nasunout novými kvótami a garantovanou dávkou snad 25 tisíc? Děkuju, Petr z Prahy. Jedná se pravděpodobně o ono usnesení Evropské komise, že by si každý stát měl, třeba konkrétně Česká republika, měl mít nějak 3% povinně přijmout těch migrantů. Ivan David jako europoslanec se to snažil oficiálně zjistit, protože na to má právo, ale nikdo mu neodpověděl. Takže oficiálně se to ani europoslanec nedozvěděl. Tak nevím, jak to je, ale on sám připouští, že to tak asi může být. Ale pane senátore, jak to vidíte vy? No, my senátu bohužel nemáme možnost interpelací členy vlády, ale zkusím požádat písemně teda o odpověď na tuhle tu otázku. Taky už se to ke mně dostalo, i to nepovažuji za zvěrstvo, že prostě nepochopím, proč by měli tyhle dárečci, kteří nám jednou budou chtít zakroutit krkem, dostávat podstatně větší peníze než lidé, kteří celý život tvrdě pracují a dneska jsou na pokraji
existence a podobně. Ano, ano, takže ano. Chtěl bych se na to zeptat, alespoň písemně doufám, že na to odpověď dostanu. Tak jenom pro vaši informaci, byli si vnitra, pan Hamáček tam nejel, poslal tam místo sebe nějakého náměstka jménem Kohout a ten to podepsal za Českou republiku. No uvidíme, jestli mi odpoví a pak bych to museli jaksi dát do vědomí veřejnosti, aby věděli, jak si komu důvěřovat a komu. Tak já tady mám teď od Martina ze Slezska ten link na to video toho Drahoše, takže aha, já vám to po pořadu přepošlu, ano? To budu rád, děkuji moc vám i tomu. Ale tak, máme tady telefon, tak já ho vemu. Dobrý večer, slyšíme se? Dobrý večer, můžete hovořit? Halo, tady Bobr, jak mě slyšíte? Ne, nic se neozývá, takže to zase vypneme, protože nebylo slyšet. Tak já vemu teď další SMS-ku. Dobrý den, co říkáte tomu, jak někdo posprejoval v Brně mešitu a byl z toho velký poprask, ale že policie bude hledat toho viníka. Proč nehledají taky viníky, když se posprejují jiné domy? Tu mešitu v Brně si prej, tady píše Renata, počmárali sami Araby podle vzhledu písma. Tak psala paní Renata. Tak co vy na to? Já to nevím, jestli si to počmářali sami Arabové, ale paní Renata je asi z Brna, tak má nějaké vyšší informace, já nevím. To já taky samozřejmě nevím a víte, zajímavý je, že takovýhle nápis rozčílí všechny orgány republiky a budou jak poháři zjišťovat, kdo to tam napsal. A zajímavý je, že když se napíší hanopisy na prezidenta, na předsedu vlády, na členy vlády a na to, tak to je v naprostém pořádku, to se nic neděje. Zkuste napsat nějaký takovýhle protestní nápis proti cikánům a uvidíte ten kolotoč, který z toho vznikne. Nevidím důvod, proč by takovýhle nápis měl mít jinou hodnotu jaksi i pro to vyšetřování, než jakýkoliv jiný nápis. Jasně, takže. Víte, tamhle, když chlapík přimaloval fousy kandidátu do sněmovny, tuším. Ty Karla, pan řidič autobusu Smetana. Ano, toho myslím. Tak za to dostal flaster jak fín. Ano. Tak teď tady máme další telefonát. Dobrý večer, slyšíme se? Haló, dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer, tady posluchač František. Mám jen takový dotaz, zdravím vás, pánové oba, mám jen na vás takový dotaz. Dneska jsem se dozvěděl na iDNESu, že vláda podpořila návrh zákona, který má zatrhnout organizování domobrany. Slyšeli jste to a co na to říkáte? Ale nejhorší je, že to je pod pokutou 200 tisíc korun, tento zákon, nedodržení tohoto zákona, který bude. A pod zákon se jako autoři vedle pana Hamáčka podepsali poslanec, ano, Jiří Pavel Mašek, Pavel Žáček, dokonce komunista Zdeněk Ondráček a pan Jiří Kobza z SPD. Tak já tomu nerozumím, proč také pan Jiří Kobza a Zdeněk Ondráček podporují zákaz této domobrany. My jsme o tom hovořili a ono to je trošku jinak. Tohleto tady šíří mainstream, ale ten zákon proti domobraně není a už tady o tom hovořil hned, jak byl ten návrh, on to není zákon, to je nadstavba, tak tady o tom hovořil bezpečnostní expert Jan Skalický, který je expertem na ministerstvu jako civil, ministerstvu vnitra. Vůbec to není namířené proti domobranám. Tam se píše vyloženě paramilitární organizace. Paramilitární organizace jsou soukromé vojenské armády, jako je ATO,
americká Academy se to dneska jmenuje, předtím to byl Blackwater, nebo Azov a tak dále. Proti těmto a profesionálním soukromým armádám tento zákon je, nikoli proti domobranám. Proč to teda píšu, že to je jen i na domobrany? No, protože jsou to psali mainstream. A no, nechme se překvapit, no uvidíme. Uvidíme, ale uvidíme. Znova opakuju, já tady budu hovořit o tom i s příští týden, budu ho to, už ve čtvrtek o tom budu hovořit s Ivanem Kratochvílem, kterého se to taky týká. Dobře. A příští týden ve čtvrtek tady bude Tomio Okamura, tak se o tom budu hovořit taky. A v pátek hned po něm tady bude místopředseda braného výboru sněmovny z SPD Radovan Vích, který je u zdroje, a s tím se o tom budu taky bavit. Takže poslouchejte. Dobře, tak vám děkuju a dobrou noc. Dobrou noc. I vám dobrou noc. Takže já se omlouvám, že jsem to tady takhle vyřizoval, ale už jsme o tom hovořili. No. Tak tady hezký večer, pane Vladimíre a pane senátore. Pane senátore, moc pěkný pozdrav. A přeju panu senátoru hodně štěstí a úspěchu, hlavně zdraví v novém roce. Otázku nemám, vše je mě z vyprávění jasné. S pozdravem a přání pěkného večera vám oběma ve studiu a všem posluchačům Svobodného rádia přeje Leoš Budský a dodává, pane senátore, rád vás poslouchám. Takže takhle asi. To moc děkuji a tak trošku závidím, že vám je všechno jasný, protože... O tom, co jsme si povídali. Jo, rozumím to. Berte trošku nadsázku taky. Tak ano. Je, pardon, tady děkuji paní Renatě. Já jsem řekl Kohout, já jsem teďka četl, no. Tak to nebyl Kohout, to je ekonom, jmenuje se Kulhánek. Takže se opravuji, není to Kohout. Já jsem četl nedávno článek od ekonoma Kohouta, tak mi to jméno vodka uskylo. Ano, tak ještě jednou, pane senátore, byl to náměstek Hamáčka a jmenuje se Kulhánek. A teď jsem zvědav. Pane senátore, nemenoval se taky generální ředitel Škody Mladé Boleslavy Kulhánek a nebyl taky kandidátem na prezidenta jednou? Myslím, že ano. A není to teda on? Já to nevím. Čitě se jmenoval, ano, je to tak, máte pravdu, ano. Takže nevím, jestli je to ten samý, ale jmenuje se Kulhánek, tak to jenom, abyste při té interpelaci použil správné jméno. Tak teďka pokusím se tady telefon ještě jeden vzít. Dobrý večer, slyšíme se. Ano, slyšíme se, dobrý den. Tady Ondra, volám vám až z Anglie. Ano, volaj to. Já bych možná jenom opět otevřel to téma, jenom tak jako, abyste si tam o tom promluvili. My jsme se bavili o tom v kostele, myslím, že to bylo v Brně, nebo o té mešitě, že tam to ano, Brně. Dívek. No a teď tady máme takovouhle situaci, že jo? Teď máme tady Korán, Hadis, Siru. Máme tady prostě nějakou nenávist, máme tady prostě nějaký věci, které jsou opravdu jakoby rozdílný třeba od toho křesťanství. No a teď všechno je v pořádku, že jo? A najednou, když někdo něco napíše na zeď, tak je to problém. A já bych byl docela rád, kdyby naši politici se stejně tak závažným rozlišením se dívali i na tyhle ty texty. Protože jak je možný, že v jednom případě se to řeší, skoro bych řekl, skrz celou republiku, ale v tom druhém případě se to nesmí ani kritizovat. Jak je to možné? Já vám děkuju za odpověď a budu poslouchat v rádiu. Mějte se hezky na shledanou. Tak, pane senátore, je to vaše. Já se přiznám, že jsem teďka velmi špatně rozuměl. A jak je to možné, že když jsou na druhé straně texty, které podporují islám, takže se to skoro nikdo neví, ale když se napíše na tu mešitu tohle, takže to zvedne celou republiku, včetně politiku a policie. Proč se neměří v podstatě oběma stranám stejným metrem? No samozřejmě, že tuto otázku bych mohl položit stejně tak já, proč se neměří stejným metrem a v podstatě jsem ji i položil tím, že tady se vyskakuje 1,20 m a zvedá se kde kdo, kde co a to je na jedné straně a na druhé straně hanobení státních symbolů, hanobení prezidenta, hanobení vlády a předsedy vlády a to je v naprostém pořádku, to se nic neděje.
Je to prostě, no, co na to říct, prostě... Je to účelový, protože se prezident a premiér zešlí ze svobodných voleb, nehodí určitým skupinám lidí, určitým partajím, topce, pirátům a podobně, se nehodí do krámu. No to jsou ti, kteří vyřvávali v 89. roce, že chtějí svobodné volby a teďka vyřvávají, že nechtějí svobodné volby, že jsou proti svobodným volbám, protože se snaží sesadit lidi zvolené v těch svobodných volbách. Takže jenom to svědčí o tom, jak dobře to prostě s námi myslí, jak dobře to myslí s tou republikou. Jinak jenom malý případotek, oni většinou, ty piráti v 89. roce ještě nebyli na světě a jestliže byli, tak ještě čůrali do plínek. No samozřejmě, tak já to bral obecně. Já vím, ale ti piráti konkrétně, ti ještě nebyli na světě většinou. To je mi jasný na tom, ale dobře, tak berme to, že to myslím teda prostě obecně, že se tehdy se vyřvávalo, že ty svobodné volby a dneska zase se vyřvává, že ty svobodné volby nechtějí. Takže tady jsem dostal ještě... Omlouvám se. Tady jsem dostal, a to je poslední SMS-ka tohoto večera, kandidát na prezidenta se jmenoval Vratislav Kulhánek a tohle to je Jakub Kulhánek. Takže to nám píše paní Hana z Čech. Děkujeme za upřesnění. Tak děkujeme za upřesnění, tak to není ten Kulhánek, je to jiný Kulhánek, ale Kulhánek, doufám, že to Kulhánek je. Tak, pane senátore, já vám děkuji, že jste si na nás udělal čas. A už teď se těším na naši novou knížku, až vyjde. Věřím, že v květnu, až budeme mít další setkání na dobré, velké dobré, takže už bude ta knížka vytištěná, až ji budu mít svěnováním, až se tam uvidíme a budeme na sebe mít víc času. Že se konečně dostanu k tomu, že nezapomenu na to, že mám přijet na tohle setkání. Já vám to připomenu. Ale vy jste si vzal závazek, že mě včas připomenu. Ano, připomenu, nebojte. Takže jo, ještě jednou díky a přeju vám, aby se vám v tom Senátu moc často nezvedal žaludek. Silné nervy. To je velmi potřebné přání, moc děkuju. A děkuju i vám všem, kteří jste vydrželi mě poslouchat. A rád, pokud budete chtít, se s váma budu bavit příště znova. Já se zase ozvu, na to vemte jet. Tak jo, díky moc. Natolik jste mě přesvědčil, že ano, že to, že byste na mě zapomněl, se obávat nemusím. Ne, to se neobávejte, nezapomenu. Takže ještě jednou díky moc a dobrou noc. A vám, vážení přátelé, přeju taky krásný poslech dalších pořadů a potom klidnou a spokojenou dobrou noc. A ze studia Beta se s vámi taky pro dnešek už loučím. No a protože jsme se bavili o tom, co nás tady bude čekat, pokud se tomu neubráníme, tak si pustíme na závěr písničku od Franty Nedvěda, teda Jana Nedvěda na Kamení kámen. Dobrou noc.